Ale tady byly nějaký stopky. Rekord, nahrávání. Teď to jako nahrává, jo? Zapnul jsi to teďka ty teď, že jo? Já, no. No, že předtím to bylo vyplý. No. No, teď to stopnu. Ukáž? Počkej, no, tak tady stejně hovno uvidíš. Nyní nahrávat, nyní pohasíme. A teď je to tmavý. Teď je to zavřený. Ty vidíš, že to No, nahrává? nahrává. Říkám, že je to tmavý. Akorát teda, kde se to přibližuje a vzdaluje. Tohle? Třeba to co jde.